Já vás tu vítám, vítám vás na druhé dnešní besedě. My se teď přesuneme ze světa fantazie do historie a než tak učiníme, tak já si dovolím taky takový historický exkurs krátký, takovou výpravu do historie. Já jsem v roce 2011 nastoupil do nakladatelství a jako neotesaný redaktor jsem si tam v políčce s výtisky zahraničních knížek k vydání vybral knížku, která se jmenovala Between Shades of Grey. Zaujal mě obálka, zaujal mě název, zaujal mě téma, přečet jsem si ji. Ta knížka se mi zalíbila. Já jsem iniciativně tehdy přeložil asi dvě kapitoly a rovnou jsem ji donesl na nakladatelskou radu. A ta kniha nakonec na začátku roku 2013 vyšla pod názvem V šedých tónech. Ještě na podzim roku 2013 její autorka, my jsme to štěstí, že přijela do Berlína a my jsme s tehdejší redaktorkou, tedy šéfredaktorkou nakladatelství Kůbů, nelenili a vyrazili jsme za ní, abychom ji poznali. Když se přeneseme o další tři roky dál, do roku 2016, tak jsme pořádali první ročník festivalu Humbug Fest. Tehdy jsme to ještě neuměli, dělali jsme to úplně amatérsky s velkým nadšením. Já vidím samé mladé tváře, nevím, jestli někdo z vás náhodou tam tehdy nebyl, přece jenom asi ne, kromě kolegyň tam vzadu ruka nahoře. A ta sama autorka byla tak hodná a přijala za námi. No a teď, když poprvé vyrážíme s Humbukem mimo Prahu, tak znovu nás pustila svou návštěvou a já bych sem chtěl na pódium pozvat Rutuse Petisovou. Povedeme rozhovor v češtině. Máme tady milou pomocnici, která nám s tím pomůže. Já se vás čas od času zeptám, nebo vás vyzvu, jestli vy máte nějaké otázky, abych nemluvil jenom já. Já si k tomu tady taky sednu a trochu navážu na ten úvod a zeptám se, co se od vydání té první knihy změnilo. From the publishing of the first book to yes. Now, I think I'm more nervous. I think with the first book, I didn't know what I didn't know. and now, I think now that I've met readers, and I was here, as you said, and I care so much about each and every one of you that the stakes are higher because I care so deeply for the readers. Takže co se změnilo je to, že já jsem mnohem víc nervózní, protože teď tenkrát jsem nevěděla, co nevím. A teď vlastně se to změnilo, protože já jsem vás poznala, ty své čtenáře, a opravdu mám vás moc ráda a velmi mi ležíte na srdci, takže jsem mnohem nervóznější. Taky jste se stala bestsellerovou autorkou. Je to zavazující? Je to náročnější, než být debutantka? Yes. Next question. No, takže prosím další otázku. Ano, je to náročnější. There's expectation. And some of my friends who are authors, they say, who cares? Like, forget it. No, it's important to me because now, do you know that the first book, Between Shades of Grey, this year, it will sell more than it has in the previous years. Takže ta očekávání samozřejmě tam jsou, i když přátelé mi říkají, jako teď je to jedno, úplně na to zapomeň, vůbec si s tím nelám hlavu. Zajímavé je, že například ta první kniha, kterou jsem napsala v šedých tónech, tak ta vlastně se teď prodává mnohem víc než tenkrát. And all of the people that I worked with, all of the true witnesses and the survivors, the people that I've written about in this book, they're on this journey with me.
A všichni tady ti, s kterými já pracuji v těch svých knihách, kteří tam byli, kteří přežili ty příběhy, tak ti jsou stále tady na této cestě se mnou. And so when the books sell well, it's not my achievement, it's a validation to these human beings who never had a chance to tell their story. So yes, it's a cumulative mounting pressure. Takže když ty knihy se prodávají dobře, tak to není moje zásluha, ale je to vlastně validace příběhů těch osob, které v těch knihách jsou a které vlastně neměly nikdy šanci se vyjádřit. Takže ta očekávání opravdu rostou. And also, I know many of you have driven or traveled from far away. I met just a few of you when I was standing back there. And I said, oh, are you from here? No, I'm from 3 hours away. A já vím, že mnoho z vás jsem cestovalo dlouhou dobu, nejste tady v místní. S některými jsem hovořila a oni říkali, že jsem jeli 3 hodiny. So I'm invested. I'm very invested and I have to say, it's such an honor to be here with you. You have translated every single one of my books. You've brought this history out of the dark to Czech readers. Takže já bych chtěla říct, že to je opravdu, velmi mě to těší a já jsem velmi poctěna tím, že tady s vámi mohu být, s vámi a s vámi, protože vy jste přeložil všechny ty moje knihy a vlastně jste je předal tady čtenářům českým. Děkuju, je to radost. Máme před sebou 5 historických románů, které jste napsala, všech 5 už jich máme v češtině. Každý má jiné téma, každý se odehrává jinde, v různých dobách, dá se říct. Je něco, co je všechny spojuje? I think so. And this isn't planned. It's not that I set out and I said, I'm going to write 5 books and they're all going to be connected by one theme. Takže ano, ale nebylo to plánováno. Nebylo to, že bych si prvotně řekla, že napíšu 5 knih a tyto knihy budou všechny propojeny jedním tématem. But what I found and learned myself along the way is that amidst hardship and difficulty, amidst the worst, we have a chance to reveal our best, and the themes that come out again and again amidst these difficult periods of history is this juxtaposition where there's hardship, there's hope, where there's struggle, there's strength. And it sounds cliche, but I promise you it's not when I'm interviewing people and researching. So I think that theme is of resilience and that love is truly an army. And I wouldn't have said that at the beginning. I didn't know that. Takže já jsem vlastně zjistila v té době mezi těmi knihami nebo v průběhu psaní těchto knih, že vlastně tam ty potíže vždycky jsou vyváženy tím pozitivním. Takže když někdo, že vlastně i ti, kteří trpí opravdu třeba u nich probíhá nějaké utrpení a nějaký těžký život, tak je to vyváženo tím dobrým a vlastně v nich se díky tomu odhalí to dobré. To znamená, že to, co je těžké, to doprovází na druhé straně naděje. Když někdo musí bojovat, tak s tím také souvisí vyvážený je mír. Takže je to vlastně celé o odolnosti a o lásce na té druhé straně vah. A v podstatě tohle je to, co jsem na začátku nevěděla. To mě přivádí k té zatím poslední knížce. Vy jste říkala, že problémy mohou ukázat v člověku to dobré, ale ono to funguje i naopak. Hlavním tématem téhle knihy je zrada na různých úrovních. A proti ní stojí jako hlavní nepřítel asi strach? Yes, just as I said, love is an army, fear is an army. Absolutely.
And my latest book is set in Romania in 1989 and tells the story of this 17-year-old high school student who's blackmailed by the Romanian secret police to become an informer for the regime. And he's expected to betray his family, his girlfriend, his neighbors, but he decides to turn the tables and he's gonna face his fear and he's gonna betray the regime. And this is something else that you'll find, I think, in all of my books, is this juxtaposition, this contrast. Like I said, oh, strength and struggle, hope and hardship, but no, also with human beings. So here is this brave heart, this young 17-year-old kid, who's gonna face a maniacal dictator. And as a writer, I look for those contrasts and those juxtapositions. Those create fiction for you, the reader. That is gonna create this rub, this feeling. If you have characters that are very similar without juxtaposition, in the States we call it a quiet novel. It's a quiet book. It can be a great book, but I'm looking for things with contrast and fear. Fear brings, unfortunately, great contrast. I am so sorry, Martina. I'm so nervous that I'm chatty, and when I'm handing the microphone back, it's all sweaty. I feel so... Takže já jsem velice nervózní, takže když tady držím ten mikrofon, tak se mi ještě potí ruka, takže jsem mluvila příliš dlouho, tak jako snad to nějak zvládnu. Takže ano, je to o tom strachu, je to v podstatě o tom, že ta láska je tou zbraní a i ten strach je tou zbraní. Tady tenhle příběh jsem napsala, je to o roku 1989, je z Rumunska a je to příběh 17-letého středoškoláka, který je vydírán tajnou policií a očekává se od něho, že zradí všechny blízké, že zradí svou rodinu a své přátele. A on se vlastně rozhodne jinak, on začne čelit svému strachu a v podstatě se rozhodne, že zradí ten režim. Tady tohle je ten kontrast, který mě na tom zajímá. Je to vlastně ukázka člověka, lidské bytosti, která má statečné srdce a která se rozhodne, že zradí toho diktátora. A tohle je právě ten kontrast, který tvoří fikci, který tvoří ty příběhy a který tvoří i ty pocity. Ta volba, před kterou stojí Kristián ve svém věku, v těch 17 letech, je vlastně úplně neskutečná v tom, jak je náročná a jaké nebezpečí mu hrozí. Jak je možné, že se s ní dokázal vlastně vůbec vyrovnat? I think he's managed to face it in a way that Czechs will understand and can understand. He's going to resist. He's going to embrace resistance. He's going to resist. Takže on to zvládnul čelit tady této výzvě takovým způsobem, jakému Češi budou rozumět. On se rozhodl se postavit tomu strachu. And he has influences from the outside that are coming. He sees movies from the West and realizes that these movies aren't fiction. They're depicting a life that exists outside of what seems like an apocalyptic landscape of the lost in Romania. On má různé vlivy zvenku, sleduje filmy, které jsou ze západu a on si uvědomuje a vidí, že to není fikce, že je to realita a že je to v podstatě úplně jiný svět než ten apokalyptický svět v Rumunsku. And I met with dozens of young men who were about 17 at the time of the revolution in Romania. And they shared their stories with me, and it was through those interviews with men and women that I created this main character.
Já jsem v té době, v tom roce revoluce v Rumunsku, jsem se setkala s mnoha mladými muži ve věku 17 let, kterým tedy bylo 17 v téhle době, a oni se se mnou podělili o ty své příběhy. A vlastně na základě tady těchto rozhovorů já jsem vytvořila ty své postavy. And because I'm writing about a difficult part of history, my mantra always is, make it human. How can I make it human? Because I think feelings stay with us longer than facts. We can study history, we can try to memorize names and dates, but if there's a moment of connection, our heart opens and we care. And that's what will stay with us, and that's what will remain with us. Tady tohle já píšu o těžkých dobách a díky tomu mám takovou svou mantru, která je, že ptám se sama sebe, jak tady ten příběh udělat lidským a jakým způsobem k tomu přikročit. Protože vím, že pocity u nás zůstanou a v nás zůstanou déle než fakta, a vlastně když ty pocity přetrvají, tak se nám otevře srdce a my se začneme, o ty lidi, záleží nám na ní, staráme se o ně. A tady tohle je přesně, co v nás zůstane. Než já budu mít další otázku, zeptám se vás, jestli vás něco napadá. Hlaste se, měli bychom tu mít ještě jeden mikrofon, jestli se nepletu, případně na mě křičte. I was wondering, what is your favorite book you were writing? What is my favorite book? Takže jaká je ta moje nejoblíbenější kniha? Of course it's difficult, right, to choose one. Tady samozřejmě těžké vybrat jednu. And I love each one for different reasons. A každou tu knihu mám ráda z nějakého jiného důvodu. The first one is my father's story. Tady ta první kniha, to je příběh mého otce. So, but I will say my favorite book, so I'll say my favorite writing experience, was The Fountains of Silence. Já bych ale řekla, že ta moje nejoblíbenější kniha, nebo spíše tady ta zkušenost toho psaní byla pro mě nejpříjemnější, tak je kniha Mlčící fontány. The book is set in a hotel in Madrid in 1957. Je to kniha, která je posazena v Madridu v hotelu v roce 1956. And I lived at that hotel. I went and lived at that hotel. A já jsem vlastně jela a v tom hotelu jsem bydlela. And I felt so immersed in the writing experience. I was walking around the hotel at 2 in the morning. I was such a creeper. If you know the term creeper, I was such a creeper. A já jsem opravdu, mě to velice vtáhlo. Já jsem v tom hotelu vlastně žila a chodila jsem tam po chodbách ve 2 hodiny ráno a vnímala jsem tu atmosféru. And I was so into the writing experience that when the book was finished, I started to write a sequel, and I've never done that. So a sequel. Takže já jsem vlastně, mě tady tahle zkušenost toho psaní tady této knihy, mě tak, jsem se do ní tak ponořila, že potom jsem začala psát druhý díl tady této knihy. My jsme to už maličko naťukli. A je to jedna věc, která je pro ty vaše knihy strašně důležitá. A to jsou rešerše, výzkum, zjišťování, fakt, rozhovory s lidmi. Mohla byste nám říct, jak to děláte, jak dlouho to trvá a jak třeba třídíte ta fakta, která se dozvíte? Yes, sorting and organizing, it's a big part of the process, but ano, to třídění a organizování, to je velká nedílná součást toho procesu a není zrovna moje nejoblíbenější. I start by reading. I spend a year reading the histories of what I am going to work on.
V podstatě začnu čtením. Asi rok strávím tím, že čtu historii těch zemí, o kterých chci psát. And then I travel to the place that I'm writing about and I begin the interviews. Potom jedu na to místo, o kterém chci psát a začnu tam dělat rozhovory. And I learned a valuable lesson with my first book, Between Shades of Grey. A velmi jsem se poučila, když jsem psala tu první knihu V šedých tónech. I went to Lithuania to interview elderly people who had been condemned to death. They had been deported to death camps in Siberia and they survived, and I had the chance to interview them. Já jsem tam vlastně měla možnost, to jsem jela do Litvy a měla jsem možnost tam mít rozhovory s lidmi, kteří byli odsouzeni k smrti a odjeli, vlastně byli deportováni na Sibiř do těch trestaneckých táborů a tady tito lidé přežili. Takže já jsem měla možnost potom s nimi mít rozhovory. And I had a list of questions of things that I thought I should know or needed to know. Já jsem měla seznam otázek, které jsem si myslela, že bych potřebovala na ně odpověď. And I started asking these questions. I would say even rapid fire asking these questions. Já jsem začala se ptát tady na ty věci, které mě zajímaly, bylo to velmi rychlé, pokládala jsem rychlé otázky. And some of these human beings, they began to shake and cry. A někteří tady tyto lidé se začali třást a začali plakat. And I realized I was interrogating them. A já jsem si uvědomila, že je vlastně vyslýchám. I was perpetuating the most painful part of their human experience. Že jsem vnikala do té nejcitlivější části jejich lidských, jejich zkušeností jejich osobní. And I put away my list of questions and I took their hands and I said, "You arrive in Siberia, take me there." Takže já potom jsem tady zahodila ten svůj seznam těch otázek, vzala jsem mě za ruku a řekla jsem, teď jste přijeli na Sibiř, řekněte mi to od této chvíle. And so the most important part of the process is not me talking, is me listening. Takže ta nejdůležitější část tady tohoto procesu není o tom, abych já mluvila, ale o tom, že jsem jim naslouchala. So I ask sense memory questions to open the door of memory, and then they begin to recall things that happened and small details. For example, in Fountains of Silence, I said to a woman, she was talking about her grandmother and her grandmother cooking, and I said, "Take me to grandma's kitchen." A vlastně tady tahle otázka, když jsem jim řekla, vezměte mě tam na to místo, tak tohle otevřelo dveře do jejich, vlastně do jejich paměti a oni si začali vzpomínat na věci, na detaily. Například tady v Mlčící fontáně jsem tam jednu osobu požádala, aby mě vzala do kuchyně své babičky. And through this technique, I get so many authentic details. They're telling me what they're listening to on the radio, what the design on the curtains were swaying, waltzing in the window, and I saw the little berries on the curtains, the pattern of the berries. It wouldn't occur to me to ask, what did your grandmother's curtains look like? Tam například s tohle, tady touto technikou jsem vlastně získala velmi mnoho autentických detailů. Například to, co zrovna poslouchali v rádiu, nebo jaké závěsy měla babička u sebe v kuchyni, že tam měla nějaké bobule. A tady tohle byly detaily, na které by mě nenapadlo se zeptat. And oftentimes, as with I Must Betray You, the people that I interview, many of them ask to remain anonymous. A tady v té knize Musím tě zradit, tak při těch rozhovorech mě mnoho lidí požádalo, aby zůstali v anonymitě. That happened with Between Shades of Grey, with a lot of people. A tady tohle se stalo i u knihy V šedých tónech, tam také mnoho lidí mě o to požádalo. But now that the book is out and it's widely published, when I went to Lithuania at an event, a man stood up and he introduced himself to the audience. And he shared his name, and he said, "In the book, I'm the man
who wound his watch, and that was so emotional for me that this human being who felt so frightened for anyone to know his name suddenly felt the courage and the pride to take ownership of his own history. And so that's a big part. These people that I work with, I just can't underestimate how important they are. Tady potom ale, když ty knihy jsou zveřejněné, tak třeba v Litvě se mi stalo, že když jsem tu knihu představovala, bylo to ta kniha v šedých tónech, tak si v tom obecenstvu stoupnul člověk, muž, a představil se a řekl, že on je ten, který si tam natahoval ty hodinky. Takže obrovská kuráž, obrovská odvaha, kterou měl, a vlastně ta změna od toho, kdy primárního, od toho rozhovoru, že on byl schopen vlastně tady tuto svou identitu odhalit. So through those interviews and the research, that helps me create the characters. Takže vlastně tady tyto rozhovory a ty rešerše mi pomáhají vytvářet ty postavy. Já musím říct, že právě ty detaily, které působí velmi autenticky a často jsou otřesné, byly to, co mě třeba na té první knížce zaujalo už na to první přečtení. Ten český termín historická literatura nebo historický román říká trochu něco jiného než ten anglický termín historická fikce. A historie je vždycky otázkou nějaké interpretace. Jak vyvažujete fakta a fikci? I balance the facts and the fiction very carefully and with so much respect, because remember, I'm writing about a time period that I myself did not experience. Takže já tady ta fakta a fikci vyvažuji velmi, velmi pečlivě a velmi obezřetně, protože já píšu o době, a o které vlastně, kterou jsem sama nezažila. Dates, setting, even weather. If it was raining, I look at old weather tables. If it was raining, it has to be raining. If the sun was shining, the sun has to be shining. Například, co se týče dat nebo té situace, která tam je, nebo i třeba jaké je tam počasí, jestli prší. Pokud tam mělo pršet, tak já se dívám na ty mapy různé počasí a zjišťuji, jestli tam mohlo pršet. And mind you, this is just my process. Other historical novelists say I'm crazy, that's too detailed. Ale samozřejmě tady tak toto dělám já. Někteří spisovatelé historických románů říkají, že jsem blázen, že to je příliš podrobné. And the fiction comes in the interactions between the characters. A vlastně ta fikce tam vstupuje do interakce s těmi postavami. So the characters are composites of people that I've interviewed. They're combinations of braided characters of people that I've met with, but their interactions and their dialogue, that is the fiction for me. Takže v podstatě tam je to tak, že ty postavy v těch románech jsou vlastně složením těch lidí, které jsem potkala a s kterými jsem měla rozhovor. A takže ty jsou reálné, ale složené z více lidí. A co se týče fikce, tak tam ta je v tom, jakým způsobem už mezi sebou interagují a jak vedou dialogy a podobně. But some of the first sentences in the book are things that witnesses said to me in interviews. They took me in my nightgown. My mother's a prostitute. Fear arrived at 5 o'clock. Guilt is a hunter. They stand in line for blood. These are things that were shared with me that made such an impression that I put them in the books. Ale tady ty první věty, které v těch knihách jsou, tak jsou věty, které mi někdo, s kým jsem měla rozhovor, řekl.
v těch rozhovorech. Jsou to pro ty jednotlivé knihy, jsou to věty, které já nebudu opakovat v češtině, ale tady tohle jsou věty, které mě prostě někdo řekl a na mě to udělalo takový dojem, že jsem je použila. Nějaká otázka z publika? To za vám. Hello. I would like to ask you that your books were translated into 45 countries. Were you ever scared that something that you wrote in those books would get lost in the translation? Takže já to přeložím. Tady ty knihy byly přeloženy do 45 jazyků. Neměla jste někdy strach, že některé ty věci, které jste tam napsali, by se v tom překladu mohly ztratit? That's a very thoughtful question, and yes, first of all, I'm always worried that I'll offend someone or I'll get something wrong. Samozřejmě tady tohle se vždycky bojím, že já někoho urazím nebo něco napíšu špatně. But particularly in Between Shades of Grey, there's a character, a Jewish character, the bald man. Například ale v té knize V šedých tónech, tam je jedna postava, je to Žid, je holohlavý. And what I was trying to convey with this character was how heroic the Jewish community was, even though they had been deported to Siberia. And yes, this man on the outside was maybe a grumpy man, but inside there was a hero inside of him. But in some readers did not find him heroic at all, and some of those readers were of the age where they had experienced the events that I was writing about. Například tady, co jsem chtěla tady touto postavou říct, tak protože Židé byli posíláni na Sibiř a také byli potlačováni, a v podstatě, i když ten muž navenek působil tak jako neohrabaně, tak v podstatě uvnitř to byl hrdina. Tak to jsem ho viděla já, ale někteří čtenáři to tak neviděli. Oni například prožili něco podobného a vnímali to jinak. But I see this as a chance for progress. The person came to the event, they were very angry about this character and I thought, oh goodness, this is lost in, you know, in translation. Takže já ale tady tohle vidím jako možnost, jak jít dál po kroku. Například na jednu tady takovou událost se dostavil čtenář, který byl velmi rozlobený a nelíbilo se mu to, jak jsem to napsala. But my theory is that the reader is always right. Always. Moje teorie je ale, že ten čtenář má vždycky pravdu, vždycky. We all read the same book. Some of us love it, some of us don't like it at all. Když čteme jednu knihu, tak některým se líbí a některým se nelíbí vůbec. So the reader is always right, even if something is lost in translation. And in this case, we talked about it at an event like this, openly, together. Takže vlastně, i když se něco ztratí v překladu, tak někomu se to líbí, někomu ne. A my jsme tady na této události vlastně o tom otevřeně hovořili. And at the end of our conversation, the woman said, okay, here's how I feel. I still don't like your book, but I think I might like you. Takže tam, k čemu došlo vlastně na konci tady tohoto rozhovoru, byla to tady žena čtenářka, tak nakonec řekla, dobře, mně se teda nelíbí ta vaše kniha, to se mi pořád nelíbí, ale líbíte se mi vy. But I cried. Think about this. If we could speak with people who feel so differently about things and then say, yeah, you're wrong, I'm right, but I like you. I mean, I know it's very naive way of thinking, but to me that was progress. Tam mě to i rozplakalo, protože myslím si, že tady toto je obrovský pokrok, když jste schopni mluvit s někým, když máte s někým úplně jiný názor a přesto jste schopni mluvit a ten dotyčný vám pak řekne, já to myslím špatně, vy, teda dobře a vy špatně, ale i tak se mi líbíte nebo mám vás ráda.
So lost in translation became found in relation. And see, these are the things that now Petra has to translate. When I make something rhyme or, you know, I'm like, no, you have to have the rhythm. But lost in translation was found, discovered in relation. And now the woman still emails me, and she doesn't like any of my books. Takže v podstatě tady došlo k tomu, že to, co bylo ztraceno v překladu, tak se potom našlo v tom vztahu. A ta žena mi pořád teď píše e-maily, i když žádné mé knihy se jí nelíbí. Jaká další otázka? Vy jste to sama teď načnula. Každé té knížce jsou slova a věty, které přestože jsou třeba krátké, jsou to jednotlivosti, tak nesou obrovský význam. Jak pracujete se stylem? I don't know if it's a style or if it's a lack of style. Já nevím, jestli je to styl anebo neexistence stylu. But I look for an economy of phrasing. Ale já se snažím s tím frázováním zacházet hospodárně. Where can I use one word instead of three? Když můžu použít jedno slovo místo tří? Someone today, we were talking in the back of the room, and they said they read The Fountains of Silence in one day. Já jsem s někým mluvila předtím vzadu a říkali, že Mlčící fontány přečetla ta náma za jeden den. It's 500 pages. A je to 500 stran. But as I'm editing, not drafting, but in editing, I read the work aloud. Já, když už potom edituji ten text, ne když dávám nějaký návrh nebo píšu to na poprvé, ale když potom edituji, tak si ten text čtu nahlas. And I'm listening for rhythm and flow in order to get you into the story, to keep you in the story, and then move you through the story. A já vlastně poslouchám rytmus a tok toho textu, abych vás čtenáře táhla do toho textu, abych vás v něm udržela a abych vás dovedla až na konec. And I hope that because it's simplistic prose, I hope that doesn't mean it's not sophisticated. I hope it just really, like I say, packs a punch. Takže já si ale myslím, že i když je to vlastně velmi, nebo doufám, že když je to velmi simplistická próza, takže není jako jednoduchá. And I think this technique comes from, some of you know, I spent 20 years working in the music business. A myslím si, že tady tahle technika pochází z toho, že nebo vzešla z toho, že já jsem, někteří z vás to ví, že jsem byla v hudebním biznesu. And I worked with songwriters, and a song is a 3-minute story. A já jsem spolupracovala s autory textů k hudbě a vlastně píseň, to je 3-minutový příběh. And so I learned this technique of brevity from the music business. A já jsem se vlastně tady tuhle techniku té krátkosti, stručnosti naučila právě z hudby. Pracujete nějak na sobě jako spisovatelka na tom spisovatelském řemesle? Snažíte se třeba cvičit nebo dávat sama sobě nějaké úkoly? Thank you for this question. Děkuji za tuhle otázku. It's not a question that I'm asked often. To na tohle se mě neptají často. Yes, I want to grow. Tak ano, já chci růst. And so I go to writing workshops. Takže já jdu na různé semináře, psaní. I want to listen to writers who write, let's say, horror or thriller. I want to hear them teach about pacing. Já například ráda hovořím s autory, kteří píší horory nebo různé napínavé příběhy, protože mě zajímá tady to tempo a to napětí a načasování. And I want to listen to memoir writers talk about how they fold memories into story.
A já také se kontaktuji a hovořím se spisovateli, kteří píší paměti, protože zase mě zajímá, jak ty myšlenky dávají do těch příběhů a vzpomínky. Yeah, it's important to me to try to stretch and grow. Tedy ano, pro mě je velice důležité, abych stále rostla a abych stále zaujímala větší prostor. But I don't want to do something that is just so crazy different that the readers say, "What is this? That's not a Ruta book, you know?" Tam určitě, ale nechci dělat něco, co už by bylo tak opravdu bláznivě odlišné, že by čtenáři už jako to nedokázali střebat. Nějaká otázka z publika, napadlo mi toho něco. While he's taking the microphone, I just wanted to mention something that was so meaningful to me here. Several of you have mentioned that you read my books alongside either your parents, your grandparents, your teachers, your friends, you share them with students. And that was a dream of mine. And to hear you say that, it's really a dream come true. Takže jenom něco, co je pro mě velice významné. Někteří z vás, kterými jsem tady hovořila, tak mě řekli, že že ty moje knihy čtou a čtou je i jejich rodiče, čtou je i jejich prarodiče a že je třeba dávají i učitelům a učitelé studentům. A tady tohle bylo úplně přesně, o čem jsem vždycky snila, co jsem si vždy přála a když mi tady tohle říkáte, tak vidím, že se moje sny plní. Takže jaká je vaše nejoblíbenější kniha? Ne to, co jste napsala, ale kterou máte nejradši. There's so many, right? That if you say what's your favorite book, it's difficult, but one book that I return to again and again, which is so different than my books, is the poet Rilke's Letters to a Young Poet. This is a book that is full of sage wisdom for young people and old people. And I find that I really love those kind of books that have short little nuggets of wisdom. And each time I go to that book, I'm at a different point in my life and I find something different from it, but always something really, really meaningful. Takže například je to velice těžké, protože na tohle odpovědět, protože těch knih je mnoho a mám jich hodně ráda, ale ke které se opravdu velmi často vracím, tak je, nevím, jestli teda teď poet Rilke, Letters to a Young Poet. A tady tahle kniha, tam mě velice jako zajímá a líbí se mi to, že jsou tam ta moudrost mezi mladými a staršími a vlastně jakým způsobem oni ji sdílejí. A vždycky, když tady téhle knize se vrátím, tak tam najdu zase něco nového. And one of the reasons I love it is because I believe in what I call reverse mentorship. Oftentimes we feel that a mentor is someone older than us, right? But I find that the reverse can be true. When I went to a school visit yesterday in Prague, I learned more from those students, I promise you, than they learned from me. And this book, Letters to a Young Poet, the poet Rilke himself, you can tell as he's answering these questions, he is having these epiphanies, you know, so there's this kind of reverse mentorship going on. And I believe in that, and that's why I work with young writers and young readers, beta readers, they read my manuscripts very early when they're really bad and really ugly, and they give me feedback. And so I'm learning from them as well. Takže
Tady tohle se mi právě na tom velice líbí, a protože já věřím v něco, čemu se dá říci jako reverzní mentorství, obrácené mentorství, kde protože my, když jak vnímáme mentorství a mentory, tak si myslíme, že to musí být osoby, které jsou starší, které mentorují ty mladší, ale ono to je i naopak. Já jsem třeba včera navštívila školu v Praze a můžu vám říct, že jsem se mnohem více já naučila od těch lidí tam, od těch dětí, než oni se naučili ode mě. A tady ta kniha právě tam to ukazuje také, že tam je ten básník Rilke, který tady tohle, tady ten reverzní nebo zpětný mentorship právě ukazuje. A já hodně často i ve své práci pracuji s mladými spisovateli a čtenáři a ukazuji jim tady ty první nástiny té své práce velmi brzy a učím se od nich. Definitivně nám umřel mikrofon, tak si budeme muset vystačit bez něj. Ještě nějaká otázka? Takže už jste psala o české historii, anebo máte to v plánu? I would love to. I would love to. And so I arrived last Sunday and I've spent the past week with different guides, different interviews, different research to try to determine how I might thread a story together that's set here in, you know, in Czechia and might peel back some layers of your history. I would be so honored. It would be a huge thrill. Takže opravdu bych to velmi ráda udělala. Já jsem sem přicestovala minulou neděli a vlastně celý minulý týden jsem strávila s různými lidmi, dávala jsem různé rozhovory, určité rešerše nebo výzkum jsem také dělala a velmi ráda bych napsala příběh o České republice a teď přemýšlím, jakým způsobem by se dal jako napsat. Takže jak si vybíráte ty historické události, o kterých píšete ve vašich knihách? Initially, how I chose them, my first three books were based on my own family's experience. Between Shades of Grey was my father's family's experience. Out of the Easy is my mother's story. And then Salt to the Sea, my father's cousin had passage on that doomed ship. So I wrote those books from the inside out. And then I ran out of family history. Takže prvně to bylo tak, že jsem vlastně psala o historii své rodiny. To se týká těch prvních tří knih, kde v Šedých tónech je o mém otci, tam Potrhaná křídla je příběh mé matky a další kniha je příběh mého bratrance, takže vlastně tady tohle bylo, to jsem psala něco, co šlo zevnitř ven. Ale potom ta historie mé rodiny už jsem nic dalšího nenašla, takže jsem musela hledat další témata. So then fountains and I must betray you, I found those when I was on tour, just like this. And students at a school visit asked me, will you please write about our history? So in a way, they're my co-writers too. And if I embark upon this project, we're all embarking upon this project. Takže bylo to potom s těmi dalšími knihami Mlčící fontány a Musím tě zradit, tak tady tohle byly knihy, pro něž jsem získala inspiraci právě na takovýchto svých cestách, kde mě studenti a posluchači se mě ptali, jestli bych mohla napsat i o jejich historii. Takže jsem to udělala a vlastně tady tímto i se oni stali součástí toho autorství a v podstatě tady toto i se týká vás. Když já budu psát o České republice, tak vy budete ti spoluautoři. But I do have parameters. I want it to be a piece of history that's
perhaps unknown outside of the country, around the world, maybe not as well known. And I want a piece of history where young people were active agents of change. And I have a list of 23 ideas that might, you know, that could be stories. Not all of them could be full novels. Some of them might be short stories or audio short stories. So I have a list of 23. Mám ale samozřejmě nějaké parametry, které musí být splněny, abych o tom psala. První je, že ta historie by neměla být známa až tak dobře mimo tu danou zemi. Druhý parametr je, že se to má týkat mladých lidí, někoho, kdo jsou aktivně zapojeny do těch probíhajících změn. A v podstatě já mám v současné době 23 nápadů, které bych chtěla nějakým způsobem rozvinout. Možná by nebylo z každého, nebyl by úplný příběh nebo úplný román, ale by třeba by byly v nějaké jiné formě, v nějaké menší formě, ale uvidíme těch 23, jestli z toho něco se uskuteční. Možná, jestli je to potřeba, při těch rozhovorech asi vybublá spousta emocí a ti lidé se zřejmě dojímají nebo to prožívají, jak vy se s tím vyrovnáváte. If a lot of emotions come up, then I know it's a really important story. Because like I say, at that moment that our heart opens, a statistic becomes a human being, and I know I'm getting emotional because I care for someone that I've never met, and that tells me that there's a hidden power there and a hidden importance. And if I don't shy away from it because I want to feel the emotion so then I can convey it to you, the reader. And like I said, feelings stay with us longer than facts, but sometimes after I'm a wreck, and I'm well, for example, I went out to Takže, co se týče tady těchto emocí, tak já vím, že když někdo, s kým mám rozhovor, je velmi emocionální a ty emoce opravdu vyvírají z něho, tak mně je jasné, že se jedná o velice důležitý příběh, že ten člověk otevřel své srdce a vlastně i když já ho otevřu to své, takže tady tohle nás činí lidmi a že vlastně se začneme zajímat a začne nám záležet na lidech, s kterými jsme se nikdy nesetkali, což je velice důležité. A já právě cítím, že tady tyto emoce je potřeba, abych já je vnímala a abych je dál dokázala přenést na ty čtenáře. Ale potom jsem teda často, no, mě to jako docela hodně dostane. For example, when I was interviewing for I Must Betray You, history was whispering. But the other day when I went out to Lidice, history was crying. It was crying. It was so emotional. I couldn't sleep that night. And I thought, you know what? If I can't stop thinking about this, about these small human details, I don't know. For me, it's I'm listening, and there's a call there, a call, an echo, and I want to share that story. Například, když jsem třeba dělala ty rozhovory před napsáním knihy Musím tě zradit, tak tam ta historie šeptala, mluvila šeptem. Ale když jsem třeba teď byla v Lidicích, tak ta historie plakala. A tady tohle se opravdu mi hodně dostane pod kůži, že třeba tady v tomto případě jsem nemohla spát a vím, že musím na to přestat myslet, aby mě to tolik neovlivňovalo. And so just one last thing, though. Those feelings, right? Those
That's the essence of being human. That's how we know that we're human. A v podstatě je to o tom, že tady tyto pocity, to je vlastně ten základ toho, že jsme lidi. Tak to my víme, že jsme lidi. Ani se mi skoro nechce se ptát, jestli máte další otázku. Ale máte další otázku. Já mám jednu takovou pragmatickou. Na čem teď pracujete? Jestli je to jedna věc nebo víc? I work on multiple projects at once. I have to. Otherwise, it would take 10 years for me to publish a book. So I am promoting Between Shades of Grey. I wrote a book on craft, on writing, on reflecting on your memories and using your memories to create building blocks of story. That comes out in May. And then I am working on a book with another author that's set during the Battle of Britain at Bletchley Park in England. So I've got three different projects going. Tam já vždycky musím pracovat na více projektech, protože jinak by mě tady ta publikace knihy by mi trvala 10 let. Takže například teď, když jsem dělala nějaký uvedení na trh v knihy Všedých tónech, tak jsem pracovala na nějaké umělecké knize, která byla o nějakých stavebních prvcích, a další ještě například Bitva o Británii, to také je. Takže momentálně teď pracuji na třech projektech. And then lastly, the Fountains of Silence and I Must Betray You have been picked up for limited series for television. So working with the producers and directors, and they're just in development, but there's already a pilot script for the Fountains of Silence, and there's already an actor attached for I Must Betray You, so that's very exciting too, and I'm working on that. A jsou ještě další projekty, na kterých pracuji, například Mlčící fontána a Musím tě zradit, byli vybrány filmaři, že by udělali nějaký krátký televizní seriál nebo sérii, takže spolupracuji i s producenty a dalšími osobami tady kolem těchto projektů. Například u Mlčící fontány již byl vytvořen pilotní scénář, a nebo u knihy Musím tě zradit už byl určen herec. Ještě nějaká otázka? Byl někdo tam, když už jsem ho zprovoznil. You spent a couple of days in Czech Republic and I was wondering if you learned some phrases of our language and if you like to learn them. Tak jste tady pár dnů a v České republice, mě by zajímalo, jestli jste se naučila něco česky, nebo jestli se chcete naučit nějaké fráze v češtině. Before I came, I took all sorts of YouTube tutorials, right? So the first day, I walk into the restaurant, and I'm not even going to embarrass myself, and I spoke what I thought was Czech. And they looked at me and said, "Hi, can I help you?" And I thought, "Oh no! It's first of all, it's so obvious that I don't know what I'm doing." But they didn't even understand what I was trying to say. Oh, that was so. But yes, I will learn. And honestly, if I do work on a project that's set here, I'll be looking at books and Czech texts, and someone here today gave me a book about amazing women in Czech history, and just looking at the text will help me. So next time, let's see how much I can speak and how much I learn. Takže já to si vezmu od konce, protože jsem si nestačila dopsat. Takže
Tady mi někdo říkal, že jsem, že, nebo mě ukázal knihu o českých významných ženách české historie a určitě, když budu nějaký projekt tady dělat v České republice, tak určitě se na tyto knihy chci dívat i jenom na ten text, a protože tohle mě také pomáhá. No a co se týče toho, než jsem přišla do České republiky, tak jsem se dívala na nějaký kurz na YouTube češtiny a tak jsem se něco naučila a první den, když jsem potom přišla do restaurace, tak jsem říkala nějakým jazykem, který jsem si myslela, že je čeština, jsem říkala, co chci a oni se na mě podívali a zeptali se mě, can I help you? Takže tam nešlo o to, že jenom, že jakože oni nepochopili vůbec, jako co jsem jim chtěla říct, že té mé češtině nerozuměli, takže tak. A do příště, pokud tady nějaký projekt s Českou republikou bude probíhat, tak určitě se něco naučím. Ještě někdo? Já už to zdávám s tím. Je nějaká otázka? Jestli ne, ano. Já to teda řeknu česky. Bála jste se, nebo napadlo vás někdy, že by se z vašich knížek mohla stát povinná četba, která by... která by u těch studentů mohla být vnímána už jako nucená, že to musí číst z povinnosti. Initially, yes, I thought, you know, if a book is assigned, oh, you know, oh, here's a book about communism, enjoy it, you know, that might be difficult. But now, I have readers, that has been the greatest gift, teachers who have assigned the book. Because do you know, there were readers, students, who read Between Shades of Grey, and now, many years later, they're teachers, and they're teaching it. And they're assigning it. And I enjoy it when a student has a discovery of a book that they think maybe they won't like, and then they do like. So it's a bit, now it's a gift, yeah. Takže já jsem se toho prvně teda bála, protože pak jsem si říkala třeba, no tam je to o komunismu, tak ať se vám to líbí. A takže to bylo dřív, ale teď vlastně jsem si uvědomila, že někteří ti čtenáři třeba u té knihy V šedých tónech, ti, kteří si ve svém mládí přečetli tady tuto knihu a teď se z nich stali učitelé, takže nějakým způsobem tady tuto knihu zadávají svým studentům. A jsem ráda, že i když ti studenti často ze začátku si myslí, nebo to odmítají, takže se jim ta kniha nakonec líbí. Takže teď si myslím, že je to dobře, tak už se toho nebojím. Shall we sign books? Není-li dalších otázek, tak já děkuju vám, děkuju Rutě. Thank you, Rutě. It was a pleasure. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Kdyby vás to náhodou zajímalo, tak mezi tři nejčtenější knihy na světě patří Bible. Duh, jak nečekané. Rudá knížka od Mao Tse-tanga a Harry Potter. A lidi, já vám říkám, nikdy, nikdy nepodceňujte moc čarodějnického kouka.